Můžete prosím vás na tenhle ten záznam, já bych tady chtěl pozdravit všechny, zdravím mámu, ukázal jsem to moment. Kdybyste jenom jako pozdravili ty lidi, co prostě dneska nepřišli, aby věděli, o co přišli. A pokud jste neviděli tu skvělou blondýnu v pátý řadě, tak tam není, protože jsem si vymyslel. Díky. Můžete mu zatleskat, prosím. A když už jste měli ty ruce nahoře, můžu vidět vaše koláče sledovanosti pod paží? Ukažte mi je. Ještě je zhodněte. Napravo. Nalevo. Tak. Režii, prosím, pustěj nám tam výšku. Zastavte nám to, já mi to řekně, zastavte nám to.